Levá strana! Hej! Nevy... Dobrý. Spoky Česku, dívej! Hej! Hop! Dobrý! Dobrý, dobrý! Ještě pojďte dolů, ještě dolů, ještě... Tak, utáhnite, zašporujte, tak, pánové, a všichni, hej, hop! Pánové, všichni, hej, hop! Dobrý, stojím, pánové. Hej! Hop! Zaberem! Stojím! Pánové, oddychnite! Znovu! Ty! A hej! Hop! Podojo! Ještě jdeme kousek. Všichni jdeme, hej, hop. Ještě to vyjde, chlapci, všichni. Pozor, stojím. Tak, pánové, jdeme všichni. Hej. Dobrý, stojím. Dobrý, utáhnout, zašponovat a stáhněte to ráhno dolů, pokud můžete. Dobrý, utáhněte, zašponujte. Dobrý, tak a zašponuju. Tak, pánové, teďka zase jenom kosiček, tak abyste mohli krátce ráhno otočit na druhou stranu. Tak maličko zašponujeme, ale moc ne, maličko. No hej, pojďte no, dobrý, stojím, druhá strana, levá strana, nabere trošku, dobrý, tak, stojíme, tak, krátce ráhna, otočíme na druhou stranu, krátce ráhna, covají jistýho, a dlouhý, ty ráhna tlačí ho, hej, ale pomalu jdeme, krokama už, malýma krokama, hej, hop, dobrý, stojím. A vy budete zvedat, vy stojíte, vy budete nadvedávat, hej, že dáš za to tu nohu, musíš nadvednout. A levá strana tlačí, hej, levá strana tlačí. Ještě, dobrý, tak, nech to. Pánové na poster. Tak, pánové, všichni, vy zvedáte, táhnete zpátky a vy je tlačíte. Jo? Tak, ještě chlup, ještě, dobrý, tak, zatím, tak. Ať má postere zrak. Kam? Dolů?
ty hoky. Pojď se přišpali ty hoky. Já to si nechci jistě, to neprohlá. Pojď se na špatný hoky. Ne, dobrý. Pojď se na špatný hoky. Pojď se na špatný hoky. To je rovnej spodek. Tam nespadne se ještě jít. Počkej, já to nevím, jak ale jít, já nebude to jít. Ano, jinak všem děkuju za pomoc, že jsme se nám to podařilo postavit a očekávám, že pokud je dobrá konstrukce, takže za rok to zopakuje. Mě to proměnu, že už jsme ho koukli na vrch taky. Myslí, že ty vůjky ti přežijou? Ne, oni to zkoušili na rok zkrátíme na jiným ještě. Tak my jsme to vypakuli. To je do Vukare. Kácí největší strom v lese. Můžem, Marek, jo? Jo. To nejenom. A jiné. Tak kolik má metrů? 29. Pane vedoucí, já bych vám to řekl, ale 29. Cože? Thank you.